Zdravím vás lidičky, tady je opět Duchoš a vítám vás u dalšího videa ze série o českých králích. V dnešním díle si probereme posledního českého krále. Jméno tohoto krále určitě znáte. Jmenuje se Karel I. Rakouský. Udělejte si pohodlí a začínáme. Karel I. Rakouský byl posledním císařem rakousko-uherské monarchie. Jeho život a panování byly poznamenány komplexními politickými a vojenskými událostmi, které ovlivnily Evropu na přelomu 19. a 20. století. Ve videu si probereme Karlův život, mládí, vzestup k trůnu, jeho role během první světové války, pokusy o mír a nakonec jeho exil na portugalské Madeiře. Mládí a rodinné pozadí. Karel I. se narodil 17. srpna roku 1887 v zámku v Prešpurku v tehdejších Dolních Rakousích. Pocházel z velmi starobylé Habsburské dynastie, která měla dlouhou historii v evropské politice. Jeho rodiče byli arcivévoda Otto Franz Rakouský a princezna Maria Josefa Saská. Karel měl mladší sourozence, ale jeho pozornost byla od mládí obrácena na budoucnost dynastie, neboť byl první v linii následnictví. Jeho mladší bratr, Maximilián, zemřel v roce 1896 při pádu z okna, což byla tragická událost, která zanechala hluboký dojem na Karlově duševním zdraví. V rámci výchovy byl Karel veden ve vojenské tradici. Získal základní vzdělání na Terezianum ve Vídni, což byla prestižní škola a později pokračoval ve vojenské přípravě na vojenské akademie ve Wiener Neustadt. Tyto vojenské zkušenosti měly významný vliv na jeho charakter a pozdější rozhodnutí v oblasti vojenské strategie. Karel měl také blízký vztah se svými rodiči. Jeho otec Otto Franz byl synem císaře Františka Josefa I. a matka Marie Josefa pocházela ze Sasko-Koburské dynastie. Tyto rodinné vazby hrály roli v diplomacii a spojenectvích v Evropě, což bylo v té době běžné mezi evropskými královskými rodinami. Celé Karlovo mládí bylo silně ovlivněno dynastickými záležitostmi, vojenskou výchovou a tragickými událostmi v rodině. Tato kombinace faktorů formovala jeho charakter a připravila ho na nesnadné výzvy, které ho čekaly během jeho pozdějšího panování v době první světové války. Vzestup na trůn. Po smrti Františka Josefa I. v roce 1916 se Karel stal císařem Rakouska-Uherska a králem českým. V té době byla první světová válka v plném proudu a Karel převzal řízení země v nesmírně obtížné situaci. Rakousko-Uhersko čelilo válečnému úsilí spojenců a narůstajícím národnostním nepokojům uvnitř říše. První světová válka a pokusy o mír. První světová válka začala v roce 1914 a Rakousko-Uhersko bylo jedním ze středoevropských mocnářství, která byla zapletena do konfliktu. Vrcholící národnostní a politické napětí v regionu, zejména se Srbskem, vedlo k atentátu na arcivévodu Františka Ferdinanda de Este v Sarajevu v červnu roku 1914. To bylo katalyzátorem pro vypuknutí války. Nikdo si však nedokázal představit, co za válku z tohoto konfliktu vzejde. Po atentátu vyhlásilo Rakousko-Uhersko válku Srbsku, což následně rozšířilo konflikt do celého regionu. Do války byly postupně zapojeny další mocnosti, až se konflikt rozvinul do celosvětového střetnutí. Když v roce 1916 zemřel císař František Josef I., Karel I. usedl na trůn Rakouska-Uherska. Jeho panování začalo ve chvíli, kdy byla říše na vrcholu napětí a krize. Rakousko-Uhersko se potýkalo s válečnými ztrátami, ekonomickými problémy a narůstajícím národnostním rozpadem uvnitř říše. Karel I. se stal císařem v obtížném období. Jeho první kroky na trůnu byly zaměřeny na pokusy o nalezení diplomatických řešení války. Snažil se oslabit vliv válečných kruhů ve vládě a zahájil tajné jednání s protivníky o možném ukončení konfliktu. V roce 1917 vydal Karel I. manifest ke všeobecnému míru, ve kterém vyzval ke konečnému ukončení války a přechodu k mírovým jednáním.
Vyjádřil svou touhu sjednotit monarchii a udělit větší autonomii národnostním skupinám v rámci říše. Tento krok však narazil na odpor ze strany spojenců a některých členů vlastní vlády. Rozpad monarchie a exil. Národnostní skupiny v říši začaly vyhlašovat nezávislost a formovat nové státy. To vedlo k rapidnímu rozpadu monarchie na několik nástupnických států. Československo, Polsko, Jugoslávie a další nově vzniklé státy vznikaly na území, které kdysi tvořilo součást Rakouska-Uherska. Karel I. se stával stále více než symbol minulosti a jeho snahy o obnovu svého postavení či aspoň zachování nějaké formy centrální autority byly neúspěšné. Karel I. byl nucen abdikovat 11. listopadu 1918. Přestože se nikdy formálně nevzdal nároku na trůn, byl vydán zákon zakazující návrat Habsburků na území nově vzniklých republik. Po abdikaci se Karel I. rozhodl pro dobrovolný exil. Nejprve odešel do Švýcarska a poté se usadil na portugalském ostrově Madeira. V exilu žil s manželkou Zitou a jejich dětmi. Zde strávil zbytek svého života v izolaci, vzdálen od politických událostí a poválečných turbulencí. Během exilu se Karel I. snažil obnovit své postavení. Zaslal několik žádostí o návrat na politickou scénu, ale byly odmítnuty. V roce 1921 podnikl neúspěšný pokus o návrat do Vídně. Tyto snahy však narazily na odpor ze strany nových republik, které odmítaly přijmout bývalého císaře. Dědictví a blahořečení. Karel I. byl císařem v době, kdy svět zmítala první světová válka. Jeho úsilí o nalezení cesty k míru prostřednictvím manifestu ke všeobecnému míru a dalších diplomatických iniciativ zdůrazňovalo jeho touhu skončit s utrpením války. Po neúspěšných pokusech o obnovení autority monarchie, což zahrnovalo i neúspěšný pokus o návrat do Vídně v roce 1921, byl Karel I. nucen abdikovat. Jeho pokusy o obnovení Habsburského impéria skončily nezdarem v důsledku politických a společenských změn v poválečném období. Po abdikaci byl Karel I. poslán do exilu na ostrov Madeira. Zde žil s manželkou Zitou a jejich dětmi. Izolace v exilu mu znemožnila jakýkoliv významný vliv na světové události nebo politiku. V roce 2004 byl Karel I. blahořečen katolickou církví papežem Janem Pavlem II. Blahořečení proběhlo při slavnostním obřadu v bazilice svatého Petra ve Vatikánu. Důvody pro blahořečení byly spojeny s Karlovými snahami o mír během válečných časů a jeho pokusem o humanitární činy. Papež Jan Pavel II. Zdůraznil Karlův zájem o mír, lidská práva a sociální spravedlnost. Tím byl Karel I. uveden mezi křesťanské vzory, kteří v době nesnází prokazovali snahu o mír a dobročinnost. Blahořečení bylo vnímáno jako uznání jeho snahy o humanitární a mírové úsilí v obtížném období. A to je pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, koment, sdílněte to mezi své přátelé a uslyšíme se u dalšího videa. Zatím naslyšenou.